Sokolské Hany Moučkové. Ponesou ho běžci, povezou ho cyklisté nebo motoristé. Světový rok tam bude oficiálně zahájen. Vybíhá další štafeta. Štafetové kolíky s nadsázkou poplavou po vodě poběží, pojedou na kole, tramvají, kočárky i vystoupají na vrchol. Například Sokolský Brod začne športovou štafetu setkáním se Sokolem Trenčín na moravsko-slovenském povodí na vrchu Velké Janořiny. V Praze si poběží strmě do Tomajerova vrchu a Vyšehradských schodů. Do Příchovicí dojde na jízdu zručnosti, na kole se pojede Kamenným újezdem, v Duchcově se kolík dostane do kočárku a nestratí se ani na Ostroměřské noci. Z Komárova na Valdek se pojede na koních